nejdřív to musíme se podívat do diáře. Že to jsme na kolech, takže si máme dát toho mravence a nosorožce. Jako máme toho hodně. Jako. Mravence a můžu si šáhnout na vaše sedlo? No tak ale to je venku. Aha. Jde, ono začíná pršet. No asi tak můžeme si dát ty kola. No jistě, ne? Pojďte, dejte to tam, jaký je ten stůl, rezervace, No, tak prosím vás, no, tohle to nejenom, že se to neobsluhuje, ale taky to teď se mi vylel pětina. Obsluha, co to je tady, já to si budu stěžovat. Ne, Mirku, nic z toho nedělá, to není tvoje chyba. A pak to přišlo. Slíbili, že přijdou a já se celý týden těšil, ale když jsem tam pak seděl a Pepino, táta, měl tu přednášku, kterou všichni, Gábina vždycky mě podržela a ta mlčela, jen se tam kroutila a Robin místo, aby něco řekl, tak si prokšupl záda. A holky nepřišly. Šel jsem se podívat ven, jestli tam nečekají. A... Já myslím, že bylo prostě debilní, že potom, když začal pršet, takže jsme si slíkli ty dresy, protože je to možná jako kvůli nám. Stejně tam máš jít spíš ty, nebo já nevím. Jakože řekneme, že máme rádi to, co jako nám pouštěl za tu písničku, že je skvělá. A jak jí zpíval jako Kořen Mandragory, aby ten táta se to jako dozvěděl. Že má prostě dobrý názory a že vlastně v té hospodě dělá takovou srandu. A že tu písničku, tak tam pustíme tady tohle, to, co nám dal sebou, tu nahrávku, tak ji tam pustíme. Jo, tak tam přijdem normálně takhle s tou kazetou, tak ty ji vezmeš. Dresy si vezmeme? No, tak si je vezmeme na sebe jako důkaz. No třeba ho to toho tátu obněkčí, nikdy nevíš.